Máme tu zase tramvajovou výluku. Tato je v tomto roce již pátá. Výluka vyloučila dva úseky, a to od IP Pavlova k muzeu a od Flóry k Želivskému. V tom prostředním úseku od muzea k Flóře se bude opravovat nejspíš příští rok. My jsme teď na IP Pavlova, kde se ze směru od náměstí Bratří Synků zřídila pro 6, 11 a 23 dočasná zastávka před křižovatkou. Ta je tady hlavně kvůli lince 11, která zatáčí doprava na náměstí Míru a dále na Čechovo náměstí po trase zrušené 13, kterou takto nahrazuje. Tady z tabule chápu, že třeba na Vinohradskou tržnici se dostanu náhradním autobusem, ale třeba na muzeum autobus nejezdí, takže tam musíme jít pěšky anebo metrem. Dostali jsme se na muzeum, tady můžeme vidět opravenou trať IP Pavlova a starou trať k Flóře, ale myslím, že na první pohled bychom rozdíl ve stáří nepoznali. Tohle se sice výluky moc netýká, ale zde u Národního divadla vznikla nová, asi 100 metrů dlouhá tramvajová trať, přezdívaná zárodek staronové trati. Ale vtip je v tom, že není napojená na tuto stávající trať. Pokračujeme na Italskou, kde už jezdí linka X11. Ta má trasu ze Želivského přes Flóru na náměstí Míru, kde polokružně končí a pak jede tudy zpět na Želivského. X11 jsme se dostali na Flóru, kde 16 od Řep končí a dále pokračuje jako 15 na Kotlářku nebo jako 5 na Barrandov. Takže to je taková okružní linka, protože tyto tři se potkávají na Andělu. V noci se zde takto prohazuje 91 s 95. Kromě prohazujících se linek, zde také končí linka X16, která tu slouží jako posila, protože linka X11 by v úseku Flóra Želivského nestačila. Ještě dál, a to na konec výluky na Želivského. Zde můžeme vidět dočasně zřízenou linku 36, která jezdí z Lehovce po trase linky 16 sem, odkud dále pokračuje jako linka 5 na Ústřední dílny. Jak už trasy vyplývá, tak linka 36 nahrazuje 5, 13 a 16. Ale všimněte si, že 11 nemá náhradu ze Želivského na spojovací. No, nevím, jestli to vadí. Ono na druhou stranu se hledá těžko způsob, kudy nějakou 31 nebo jinou náhradní linku vést. Napadá mě akorát odklonit 7 od vozovny Strašnice. Toto je sice konec výluky, ale videa ještě ne. Podíváme se na místo, které může za to, že výluka není zorganizovaná lépe. Jsme na křižovatce Olšanské náměstí. Zde koleje vedou z centra na Flóru a z centra na nákladové nádraží Žižkov. Jenže kdyby tady byla zatáčka z Flóry na nákladové nádraží Žižkov, 16 by jezdila tudy a 5 s 15 by nemusela nahoru na Flóru. Každopádně jindy na pražských křižovatkách, třeba na Palmovce, ke Stírce, na Malovance, na Štrosmajerově náměstí, takovéto zbytečné zatáčky jsou, ale tady není. Je to škoda. Toto je už opravdu konec. Jinak myslím, že v rámci možností je výluka dobře zorganizovaná. Já doufám, že jste ode mě vše pochopili a děkuju, že jste se dívali. Ahoj!